Malá čarodějnice přišla skrz tebe na svět. Musíš z domu. Obě. Musíte z domu. Je nás tu už tak moc. Další hladový krk se tu neuživí. Sebereš se a půjdeš. Zatím, co ti to udělal Bůh s tebou. Maminko, to ne já. Já přece nemám kam jít. Ale stejně je to nějaké divné. Žádný frajír za ní nechodil a najednou... Všichni to vědí. Jediný chlap v domě byl její otec. Přece víte, že nemám kam jít. Neříkejte takové věci! Jestli tady chceš zůstat, musí to děcko z domu. Pokstí a dej jí pryč. Je to bosorka, musí pryč. Taková přinese do domu jenom neštěstí. Každý ví, že je z krve smilstva. Maminko. Oh,